Nazdar lidi, já vás vítám u pořadu Gameplay, jsme jmenuji Marty a dneska se podíváme po asi měsíci na hru Grid 2. Tak máme tady events, já jsem něco málo zajel v offscreenu, protože ty závody jsou vlastně furt stejný tady. Tak aby to se netáhlo po mnoho dalších partů. A tady už máme promo a další dva závody, takže jdeme na to. Jinak vyhrál jsem nový auto, ale teď musíme závodit tady s Fair Lady. Určeným kárem tady pro nás. A asi to ani není ta naše verze. Ta naše top verze. Jako se myslím, že nějaký asi Ford Focus nebo co to bylo. Ale teď už v Paříži. U vítězného oblouku nebo kruhu nebo co to bylo. No a my máme vlastně tady upravenou verzi asi od... No, to stepí. To je moc pěkný, všichni máme vlastně stejnou verzi auta. Nebo co stejnou verzi auta? Zavidět tady vlastně dvě auta, ale stejné polety. Gumo. Ježíš, mě to strašně cuká, sere mě to! Už mi to necuká, už mi to nesere. To se mi dost dobře nepovedlo. No, chtěl jsem zabít vlastně toho negra, co se mi tam posmíval a fotil si mě, že neumím jezdit. Takže jsem do něj chtěl prostě jednoduše najedno a zapomněl jsem, že to je hra a... A no, tak víte co, můžu zabít i jiný fanoušky, to vůbec nevadí, jak tady dost ohni. No, jo, Christian, Roman! Romane, jak se máš? Asi ne moc dobře, když jsem tě předěl, co? No vlastně tady to je ten promo závod, který trvá 4 minuty, máme tady remaining time, nebo to piči. A abych vůbec ty 4 minuty vydržel s tím autem. Tady vlastně určený čas, který musíme vydržet na trati a musíme asi ujet co nejdíl, nebo nejvíc, nebo co nejdál. Tady dám tenhle OP pohled. Protože mi to teď přijde lepší, když dělám tu školu, tak už jsem vlastně tomuhle pohledu víc, jakoby, jo, bych to řekl, přiblížen. Už se mi to ovládá docela lépe, tímto pohledem. No. A nebudu to furt říct na tenhle pohled, protože vlastně to je takový nudný pohled, kdy vidíte jenom kapotu a je to nudný vlastně. Prostě když je vidět, jak se nám rozpadá auto během závodu, což je víc top. Tak, 3 minuty ještě, ježiš, teď jsem tu měl na čas. Tak to se mi dost dobře nepovedlo. Tak to jsem zase ulomil, a jo. Ne, tak to by byla hnusná nehoda. Zapomněl jsem prostě jednoduše zabrzdit, sprostě. No to bylo nice, nemada faka. Hej, koukejte na 12. místo, je tam Lukáš Černý. Ty vole, zavidíme s nějakým Čechem, no tak to je top. Au. Druhý, Christian Roman. Třetí, Tomas Kowalski. Čtvrtý, Raffaele Giordano. No ten je tady asi doma, podle jména. Víš, to je spíš nějaký Ital než Francouz. My jsme vlastně asi ve Francii, co? Tyve, co to je do piči? Trošku nějaký úzky. 2 minuty a 18 vteřin. Vypadá to, že jsem trošku ujel, tak... Ale tady to vlastně nic neznamená v tom závodě, si myslím. Jak co nejvíc kurvit auto Martyho návod, máte ho přímo tady. Takže 2 minuty vydržíme ještě. Možná teda to auto už vypadá, že to nevydrží. Ale jako ten Lukáš ten nejmě sere, protože na 12. místě, což je poslední v tom závodě, je trošku trapný. A jestli je z České republiky, tak ho půjdu vyfakovat a nakopat do žitě, protože nám kazí tady pověst. Já nevím, zlepšu na první místo a ona mi kazí. To jak se to dokáže, jak se to dokáže vůbec dovolit? Tak proč? Proč to dělá? Proč vůbec leze do těch závodů, když to neumí? Minuta 26. Už mi
svítí žlutý trojúhelník. Asi budu mít něco s autem, bych řekl, podle toho, že trojúhelníky jsou vlastně výstražní. Ale co? To mi to neřekne. Poslední minuta. Já řekl jsem to stejně jako ten týpek. Tohle by se mi zase nepovedlo. A já chci ještě s tím autem dojet. Takže se mi to zase podruhé nepovedlo. Dobrý, ještě hůř. Možná to do třetice všeho dobrého půjde, ale úplně ultimátně zabrzdit. Dobrý, a jenom trošku to odřít. To už je malinký detail. 50 sekund. A teď už to chytlo trošku jiný zvuk, to auto. Když zvuk je asi prostě jiný. To dělají spíš ty ulice. Ano, hezky. No tak to je trapný, už jsem myslel, že budu projíždět vítězným obloukem a já ho tady takhle trapně objíždím. Co? Mě zajímalo, co jsou to za závody, když dovolí takhle uzavřít Francii. A potají felovkou na tom drávníku bych se tam mohl ještě projíždět. Rozmetat tam ty psí hovínka těma zadníma kolama. Protože budu driftovat, nebo drifty po zadních hovínkách teda. Co po zadních hovínkách? Po psích hovínkách, no to by bylo asi OP. 0 second, tak objektiv complete. Objective. Daj si to jak chceš, 12 km. A jsme první, no ano, vidíte, samozřejmě Lukáš Černý na posledním místě, Nissan Silvia. A ten ujel jenom 6, ty vole, já jsem ujel dvakrát víc než on, no tak já mám asi double skill. Jožiš, mude, to je koště. Tak, máme tady fans, doufám, že nám to trošku stoupne, jak vidíte vlastně od minulého dílu to stouplo trošku víc, protože vlastně jsem hrál v tom screenu a stouplo nám to skoro úplně nic, no teď to beru jako nic, protože už mám 418 000 subscribes. Tak to je jako všechno, jo, promo nebo. A ještě jedno. Rockstar Energy. Takže teď pojedeme asi s Rockstar Energy, Mustang, nový Mustang, to beru, pojď sem. To si zatleskám. To si dáme, to bude fajné. Teda 273,8 km máme na to. To už jde. A teď jsme někde... nevím, kde ani to našlo přečíst. A mám tady sponzory Rockstar Energy a jdeme na to. To auto je fakt pěkný. Tenhle ten zajímavý závod, kde vlastně máme předjíždět tyhle hajzly. A nesmíme do nich nabourat. Takže doufám, že to nějak zvládnu. Je to takový zajímavý styl závodu. Protože kdyby tyhle závody byly live, tak těch aut musí být neuvěřitelně dost. Protože tady vlastně předjíždíte celých, no vlastně dost dlouho, já nevím ani jak dlouho. Teď jsem měl fakt na mále. Pojď, 700 bodů, dáme. 800 do zatáčky, ne, on mi najel na levou stranu. Žide, jo, já jsem to tak krásně vytočil, ani jsem se neuvřel. A ten, škoda, jej, no tak, takhle se to točí. Tady je povolená 70, já tady jedu 120 do zatáčky, dobře. Tak, teď si jdeme naflákat zase body. Ty zmrde! Oni jak kundy najíždějí na tu levou stranu, to jsou takový svině. Vůbec se mi to nelíbí, protože doufám, že to dám. Ono. No tak jako jak jsem to tady měl předat, když jsou ty vole 1000 km od sebe. Tady už jsou rychle po dvou. Vždycky mezi nimi máme zále. Jasně, najeď mi vždycky do té zatáčky, ty šoliné, vole. Tak jsme v cíli a doufám, že obě objektiv fail. Ne.
Jak to? Cože? To dal tolik? No tak to se sredá, dáme paní. To nevadí. Já si myslím, že bez tohohle to půjde. Projít dál vlastně do další sekce, nebo další TT, do další Enterna, uvidíš World Series Racing. Dobře, tak promo si nedáme. Joker Challenge vlastně, ten máme ještě jeden, no a... Nebo ne? Nebo jo? S čím to je? Jo, tak ten si dáme. Hyundai! Jak by řekli v nové reklamě na Hyundai. Hyundai. Strašně to nesnáším, protože to je prostě Hyundai a oni tomu říkají Hyundai. Úplně totálně bych za to vraždil, no ale tak čo už. Tak tímhle myslím, že si vlastně otevřeme tohle auto. Ty vole, to je docela zajímavé auto. Takže to aspoň trošku poletí. A my máme target time 2 minutes and 4 seconds. No, má to docela zajímavý zvuk. Zvuky son. Ale můžu říct, že se to ovládá úplně na hovno, prostě to nedotáčivost je tam hrozná. No tak, tohle auto teda nic moc. Hyundai se opět neukázalo, samozřejmě. Takže se klidně obejdu bez toho auta v mé garáži. To jako nemá problema. Zvuk je takovej fakt, ty jak to byla nějaká bujínka. Jeď, vole, jeď. Jenom 230, víc co to je. A teď nás čeká ta super zatajda. Oh, nice, nemáte fucka, pojď sem, pořádně. Doufám, že nám to auto půjčili jenom. A doufám, že jim ho takhle vrátíme. Ona tady jde i s máčkou střechnou, tak to je paráda. Jeď, ne, tak tohle radši ne. Já jsem tam udělal i ten. Oni tady jdou udělat i díry do mantinelu, nebo oblouky, nebo... No, tak vidíte, že jsem si krásně promáčknul střechu, trošku jsem to vytunil, to auto. A teď je z něho vlastně Hyundai modrý koncept 3206825 GTX. Kupte si tuto verzi, protože je lepší než ta originální, kterou jsem měl před chvilkou. Vlastně můžete být malej na té pravé straně a vůbec vám to nevadí, hlavně máte větrání na pravé straně. Hodně velké větrání hlavně. A no super, tady vidíte, že se nám prostě odevřel tenhle shit, no to je bezbytečný. Ale tak to, fajno. Fajn. Tak, to by bylo pro Moné. Teď si dáme World Series Racing. A jdeme na to. Máme si vybrat mezi totální hustou Alfa Romeo 4C anebo BMW první série M Coupe. No, tak ta Alfa vypadá strašně luxusně. Možná ten bavrák byl lepší, ale ta Alfa se mi líbí. Máme si vybrat zase další sponzory. Tak teď si vybereme třeba tady, vole, zelený Simpson, tak tady je třeba Cobra, jako Cobra 11, Momo, Frederick Koenig. A Flowtech, nebo co to je, jsem to ani rozstihl přečíst, tady si dáme třeba, vlastně je to úplně jedno. Třeba tady Scionic, nebo co to je. The announcement of this season of the WSR and the new clubs joining up has given us an increase in traffic to our official website. We're seeing a lot of that coming from Europe. And looking at the comments wall, we should expect decent crowds turning up. A víte co, já si vytuním, takže hned jsem tu. Takže jsem zpět a tady si můžete pokoukat, jak jsem opravil Alfu. Vypadá to dost zajímavé to auto, takže jsem na to dost zvědavý a jdeme se na to pustit. Pustit se prostě do záhodu. No pocem, to je zase ta blbá krajina, to není moc pěkná, ale jeden.
Jo, to je tady ta Alfa, no tak to je parádní, to už něco jede. Tadle je, myslím, že v, asi v tom, ne? V Mustang. Mám za to, mám ponětí. Každopádně to fakt krásný auto, takový zajímavý hodně. Uvni, já jsem tady top. Takovou máme první. Callum Kirkwood. No a teď jsme zase na to, super. Měl bych asi koukat na cestu možná. Ale jen možná. Jsem to trošku vytřískal tu Alfu zepředu, to vůbec nevadí. Jo, tady máme vlastně lidi z těch top závodů, nebo teda ty top lidi z těch závodů, takhle. Proto jsem tady i já. Teď už jenom tamhle ten žid, který dost ujíždí. Co on to má za shit? A on má barováka. M3čku starou, no jo, je vidět, že to je kárka, protože s tím umí jet. Ale já mám Alfu, bijač. Mám Alfu, takže skapeš. Tak se mi hezky, čau. Hezky. Moc hezky. Zase, vole, hezky, pojď sem, ještě čtyřikrát. Vůbec nevadí. Tohle se může povíst jenom mě. A, hezky jsem ho sundal, ale to se musí nechat, to se cení. No, no a čau vlastně. To je tak celý, co bych ti chtěl říct, protože jsem první. No jo, fast. Další dále. Jo, zaříte na body vlastně. Nejdelší drift v kariéře, mé 200 metrů, vole, kam se na to hrabe, vole, tady, kurva, jak on se jmenuje, kurva, jsem zapomněl. No, ale prostě ten drift až tam ten. Co je, co do mě drkáš, jsi tak trošku oprsklej, vole, ty mrtko. Si myslím, že by se spojil zpomalitovat. Já budu v top 3, se neboj, budu top 1. Budu v top 1, jenom sám se sebou. Už jsem myslel, že mi říká, že to je dobrý, že jsem do něj narazil a budu řekl, že jsem v top 3, tak to bych bez něj asi nevěděl. Co je? Ty s tím golfem, uhni. No ale jeď. Povolená pajdička tu. A jedu jenom 220. Tak, jsme top 1. Jsem se na nějak moc nepostřehl, že jsem ho předal. Tož o piči. No, už by to bylo hajzlu. Vidíš, teď jsem jenom otevřel dveře. To je trošku pokrok. Mám ho za prdelou, golfiše. No, tak teď bych ho měl před prdelou. Ty jo, záplek pánbu, že tady to vracení je. Sice je to takový nefér vůči ani nevím komu vlastně, ale není to takový... Já myslím, že dost lidí by ani tuhle hru nedohralo, kdyby tady nebyl ten backspace. Nebo to vlastně ten flashback, to vracení. Ne, backspace jsem to mačkal. Ale zase jako... Klidně bych se bez toho obešel, jako... Aspoň by to bylo nějaký top, prostě. A já jsem top. No, byla se, jsem si poslední dobou oblíbil slovo top, ale prostě top. Jeb. Si myslím, že pojedu asi ještě jeden závod.
A tak asi nepojedu. Až mi tady běhají fanoušci. No pojď pořádně skoč, pořádně, pojď, no ještě. Dobře, no tak po nějakých asi 30 tisíc nebo kolik, no já jsem to asi nějaké počítal. Dobře, to by bylo. Máme tady... Jo, hezký, jo, super, jo, dobrý, ukaž mi, jak se otevřeš, skvělý, paráda, no boží, abnormálně boží, no a tady máme vlastně 1, 2, 3, 4, 4 závody a ty si necháme na příští part, takže já se s vámi rychlosti loučím, malí diváci, a doufám, že se vám tento part líbil, pokud ano, lajky, komenty, odběry, nezapomeňte tam nechat. A hlavně nezapomeňte se přihlásit na naší Facebook fanpage, která je v popisku videa. A ostatní informace, snad všechny, jsou taky v popisku videa. Pokud byste ještě měli nějaké námitky, tak samozřejmě koment. No a to je asi tak všechno, co bych vám chtěl říct. A pro dnešek čau.